4 oblíbené filmy. Tentokrát s... Tyjo, 4 oblíbené filmy, no... Já to mám v různých obdobích, jako jo, že vlastně... Teďko mám takový období, kdy mám rád Javiera Bardema, takže kdybych chtěl zvolit filmy s ním, tak by to byl třeba Skyfall, ta bundovka, kde je výborný záporák on, nebo Tahle země není pro starý. To jsou dva filmy. A teďko s mou přítelkyní Marie si dáváme maraton Star Wars, taková klasika, a Harryho Pottera, no. A nejsem náročný divák, ale zároveň tohle jsou dobrý kusy, takže dobrý.